Mrtko. Ještě jedno, tady máš, tady máš splávek. Ale poslouchej, vy tady máš splávek. Ty tady piješ, ty tady piješ po mně. Ty tady piješ po něm. Pičo, děláte si srandu, vy mrtky zkudbený. Vy si furt nedáte pokoj? Co? Se napil po mně. Vy si nedáte pokoj, vy zmrdí zkudbený. Co, tady máš. Ty si nedáš pokoj. Tady máš, ty dostal mě nedáš pokoj. Ty dělá to koště spradlavý. Čo, ty už mě, hej, ty už mě jebeš. Fakt? Už mě jebeš kroka. Další otázky už vlastně.